This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpět, Biohazard Joker CZ, jdeme si vykrást tady pár lístků, no to se opravdu přikrčil, jako vy to, on se zmenší prostě o 10 cm a myslím si, že je přikrčený, to je paráda, paráda opravdu, vy to, pane vy to šupino, jdeme dovnitř, hele, no to tady máme zase po dlouhý době, to je zase jako jediná, úplně ta samá ukázka jako v tom. Zůstaň skrytý, jsou tady stráže, kde, na hajzlu by mohl být možná nějaký ten, ne? Ty vole, tady se válejí peníze, jak tak vidím, vidíte tam na tu zem. Tady budou bez tak nějaký playboye, já je mysnu, ale to je jedno. A hajzlíky s těma si taky za chvilku užijeme, za pár misí už si užijeme s hajzlíkama. Vy to, Skaleto, tebe zas čekají hajzlíky. Věřím tomu, až to uvidím. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Je, vy tam luštíte, pánové luštitele. Půjdeš na obchůzku, tak doufám, že do té samé haly jako já jdu. Protože why not, viď? Tak jo, takže ještě jednou. Běžíme tady od začátku úplně, protože why not? Já jsem ho tam vůbec neviděl, ne, on prostě najednou byl u mě, najednou, on prostě kolem mě prošel, jako by něco, najednou tichý poplach, srrrr, vole, a pác boh, vole, a už jsem jí měl za ušima, nevěděl jsem vůbec, čí jsem. Dobrý, no, takže projdeme, prošpacírujeme se tam zpátky, na YOLO, to byl docela YOLO style, tohle. Tak, opatrně, stráže, můžeš tiše omráčit, tak, jasný. Počkám, až tam ten přejde, tenhle baklažán. Táhni. Co říkal, táhni? Žádný cr nebude. Teď ti takhle potichonku tě vemu. To se to zdá taky takový jednoduchý, že jo, jak je to v té hře. Sebrat revolver. Počkej, odtáhnout tělo a já nechci odtáhnout tělo. Kašlu na tělesa. Máme tu tady takový prostě jednolitý záchod, ne? Dvě umyvadla, dva pisoáry, jeden hajzl. A jako bonus, ty vole. Tak, co pa je tady? Porozhlídneme se tu malinko, když už jako jsme v té honbě za těma jako playboyema, tak proč to už nedokonat? Počkej, nejde on nahoru. Nejdeš ty náhodou nahoruc. Ne, ten tam vlastně sedí. Ten jeden tam jako ředitele. Klíče by tady měly být. Kancelář ředitele, ale já napřed potřebuji vypnout ten, vypnout pana alarma. Co tam vinčujete, jestli mám nějaký plány na víkend? Ano, mám nějaký, ty vole, už jsem ho zase chytil, toho zmetka plechovýho, tak dobře, tak když už ho máme v pařátech, tak ho tady otáhneme do týhletý ředitelovy kanceláře. Naschle. Tady ta baterka vůbec není podezřela, jak tu je. Tady by měly být někde dva playboye, jenže já neuvidím, a určitě ani ten jeden nenajdu, jak to tak vidím. Můžeme tady sprintit, tady nic nebylo. Tady nikde nic není prostě. Jej. To jste mi položili značnou otázku. Jo, tady se mám dostat, to ano. To tuším, kudy má, ale napřed musím out of order, mimo provoz. Dveře jsou mimo provoz, jo. Kdo by to řekl? Teď tady někdo proplíží nahoru, ne, myslím. Ale my stejně potřebujeme se tu dostat. Tady se takhle porozhlínu, bude to trošku delší ten part, ale YOLO, se s tím smíř. No to zní úžasně, máš černobílou televizi, co chytne tři programy, papa, paráda, Tome, paráda. Ty jo, já tady asi nebudu už pronásledovat ty playboye, to je prostě, jo a ne, tak na hajzlech asi nebude, žádný cr nebude, počkej, já si to takhle schovám, kam půjdeš, ještě, že je na tom radaru, jo, dobrý, jdeš zády ke mně, to je nejlepší. To se musí, ano. Tak. Zase trošku zalomcujeme mu s krkem, že jo? A Joe, až budeme, jestli někdy budu hrát ty Joeova dobrodružství, tak tam uvidíte, jaký je Joe pěkný chladnokrevný bastard, ne? Vy to je takový jako, všechny takhle jako omráčí, ale vy, Joe, ten prostě jako... Tyve, co je? Otevři ty dveře. Joe, ten prostě láme krky, jo, na potkání, takže... Tyve, odkud tenhle vyšel? Co je tady to memory room, acting chief, vole, acting chief, tu bude mít nějaký porno, UFO porno, co to je, co to je za plešou na tohle,
what, co se to tu děje v té Mafii dvojce? Ale já na ty Playboy asi kašlu, jak tak na to koukám. Ne, prostě když se mi náhodou nějaký připlete do cesty, tak ho budu, tak je budu sbírat a nebudu je sbírat takhle účelově, protože to je účelový, to je kampaň. Je to prostě kampaň, tak musíme se s tím smířit. Já si teď jdu vypnout alarm. Tady možná ještě vypnu tohodle, toho cápka po cestě. Tak jo, tak tížko, ty si tu jaký čteš nějaký Playboy. Díky, že jsi se mi postavil. Jako bez nějakého dvojsmyslu, doslova se postavil. Židle zmizela, ano. Ale já nechci tohle, prosím tě, já už nechci ani ten revolver. Kde máme ten alarm, acting chief meeting room? Já potřebuji tady přece do nějakých dveří, ne? Abych tu šel do sklepa a budeme jako troll ve sklepení. Trolololololololol, trolololol, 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 trolololol. Tady to jsou jenom nějaký papíry hnusí, to nejsou Playboye. Ale tady by měl nějaký být, tady na tom přízemí nebo v tom podzemí taky by tu měl nějaký jakoby ležet někde se nacházet. Já se hlavně koukám tamhle, jak mi to dává nějakou tu akci, mám vždycky zavřít dveře a nikdy prostě sebrat časopis. Tady by něco, hele, vzít časopis, tady je něco, kde to je, ty vole, já to ani nevím, jo, tady. No, tady už jsou bradavky, takže tady to budu muset trošku, možná se vám ukládá hra, když seberete časopis, jo? OK. To by mě zajímalo, kdyby mě tu teď zabili, tak mám uloženou hru tady, nebo zase jako nahoře, ale už mám sebraný ten časopis. Kdo ví, kdo ovdoví. Tak, ale teď musíme někde, o, ještě dolejc, jo, tady, ještě do většího sklepení. Ty vole, taková nálož uhlí, to by se nám domů hodilo. Topení na 20 dní, teda na 20 dní, na 20 let. Tak počkej, tak tady je nějaká kotelna, tudy jsem až se taky možná mohl vlézt do ty budovy, ale... Já teď nepotřebuju kotelnu, já potřebuju, kde vypnout ty nástrahy. Nástrahy běžného, protože vůbec chodím skrčenej tady furt. Ty vole, to... Jako you serious? To... No to jsou ty poslední dveře, které jsem nevzal, ne? No jasný, jasný, že to vždycky jsou ty poslední dveře, které nevezmu, tak tam samozřejmě, tudy se samozřejmě jde, že jo. Ach jo, naštěstí to máme z krku, nespustí se žádný alarm. Alarm, alarm. Jede nějak pěna od huby. Já mám vsteklinu, ty vole, nebo co? Kudy máme jít? Out of order, mimo provoz, mimo pořádek, že jo, out of order. Překladatelská péla. Do uší občas zahraje taková trošku basa, ne? Bum, bum, bum. Tak, teď jdeme sem, už by nám nikdo neměl brzdit žádný průchod. Tak, vypáčit tohle. To asi nemůžu rozbít okýnko, že jo, u těch mříží, jako u auta. Tak, vypáč to, otevíraj, jdeme k sejfu, všechno deaktivovaný. Stráže jsou deaktivovaný, alarm je deaktivovaný, máme klíče, pak klíč, sejf. Dobrý název prostě sejfu, že jo, pak klíč. Peklíč. Vy čeští programátoři, vy jste takový jokeři taky. Tak a teď prásknu do kopyt. Tady asi žádnej Playboy není, už tu asi nic není, ne. Ne, nebudu tady dělat honbu schválně na ty Playboye, vím, že tu někde je na tomhle patře, ale nebudu to úmyslně protahovat. Jenom se tady takhle kouknu, jestli tady je nějaký časák a když nebude, tak na to píchám. Ne, nic tu, není nic tu, nevidím. Sbohem. To přelízá hrozně teple to okno, jako proč tam takhle naskočil, ty vole, jak na koně. Kudy teď? Ty vole, co tu mám teď? Teď to tu musím nějak vyrobit. Tady to musím vyrobit. Tak a hopskok, tak dobré. Všechno dobré, pánko. No teď je úplně nevidění, neslyšení, jo, teď mu to půjdeme předat, že jo, Henrymu, jenže on nám řekne, jo, jolo, ale ty končí dneska večer, takže máš smůlu, musíš je prodat. Ale to nebylo součástí dohody. Spoiler alert, stejně jako Joe na konci není součástí dohody. Konec spoiler alertu. Ach jo, to jsem zase, co tady ten Mr. Vagabund, Messie Vagabund, co tu děláte? Tak teď to jdeme odevzdat ty lístky na benzín, dochází ti palivo. Jej, já bych asi neměl jezdit s tímhle autem, že když mu dochází palivo. Nebo si natankuju. Ty vole, to bude ještě jízda králů, dámy a páni. Nejbližší stanici pumpařskou najdu na mapě a ta je... Ty vé. Sralin. Huz. A už nám tam zase hraje Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow. Boom.
Ne, zase ono je docela rychlý, jo, to auto, to nemůžu říct. Since we got no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Ty vole, ty drifty, jaký budu házet po té cestě. Já budu rád ne, když si vydělám něco navíc jako v tom, ale když si vůbec vydělám, když vůbec ukončím tu misi dneska. Jakože to nebude do tohohle partu ani náhodou. Ta simulace to docela zabíjí, no. Ty vole, kam zase jedu? Já jsem si chtěl natankovat, you serious. Jak může tomu autu docházet palivo, mi řekně, když jsem ho měl v garáži a nikam jsem s ním nejezdil, to je poprvé, co jsem ho vytáhl v téhle misi. A mu dochází palivo, že jo? Logika. Logic of this universe. Hele mistře, já se tu za chvilku zase stavím, jo, protože dochází ti palivo, já vím. Tak, doplnit nádrž za 4 dolary. Nebo plnou skoro nádrž, 4 dolary. Plnou nádrž, asi. Jasně. Jasně, šéfy. Co to bude? Zdravím vás, plnou, dík. Kolik tam bylo, že necelý 4 dolary? Benzín jde furt nahoru. Časy jsou zlý, víte? No, benzín jde furt nahoru a to neznáš rok 2018, jako litr benzínu za 32 korun. Tady máte. Děkuji. Zase někdy přijďte. Teď má plnou nádrž, měl jsem skoro prázdnou a teď má plnou za 4 dolary, to znamená 4 krát 30, to je 120 korun. Tady natankuji za 120 korun, jenže je pravda, no, za minulýho režimu, za ještě válečného režimu, no. 120 korun za války bylo asi jako hodně peněz. Tady si prostě natankujete za 120 korun na dnešní poměry, že jo. Cena se upustila tu bombu v té kabelce a zdrhá pryč. A teď to bude opravdu nepříjemný, tohle to, co budeme dělat my. Stihnu to ještě teď? 9.58, jo, ještě jak 7 minut mám, takže, jo, pokud tady Henry práskne do kopit se svým žvaněním, už tam zase žereš to knedlo zelo vepřo. Tady mu nesu ti to bingo vyplněný. Vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Don't care, já jsem je měl přinést, jo. To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. No ale tobě to nevyšlo, víš, Henry, ne mě, já jsem udělal práci, takže koukej mi zaplatit a já nejezdím na žádný podělaný benzínky za žádnými podělanými pumpaři. Tyve, já budu rád, když tuhle tu... No teď už se mi spustila ta časomíra tamhle nahoře. Já nevím ani, kam si budu moct dát kameru, jako až budu... No zase budu jí muset dát asi pod tu časomíru, no, si ji umístím. Protože tady máte, v každém rohu máte něco, jo, v té mafii. Tak, jak si to rozvrhneme? Počkej, teď to musíme nějak... Úplně vyšpekulírovat jako úplný profesionálové, což nejsme. Napřed jedu tady k tý, takže se zase setkáme s naším starým známým z 5 minut zpátky. Pak tady k tý, pak to vezmu sem. Ty vole, to je halus tohleto. Nebo to, ne, udělám to napřed, že pojedu tady k tý, protože už jsem tam nasměrovaný. Pak tady k tý, tady, jo, nějak to vysměruju takhle, takže napřed tady k tý vpravo. Počkej, jak jsem nasměrovaný? Jo, dobře, jsem nasměrovaný, takže takhle, doprava jedu. Ono mi to sice ukazuje, tamhle označilo tu nejbližší, jenže já potřebuju jako teď, ne tu nejbližší, tu stojí pěšák, co tu stojí, ano a ne. Tyve, já musím vždycky do těch zatáček pustit ten plyn. Jenže ono to svádí, jako abyste už někde byli včas, že jo, takže ten plyn držíte, má to náhod na zadní, ono, tak to si posral páva, ne, co to tam dělal, pane, ty vole, co to, to smyk, začalo smykovat ještě samo od sebe víc. What the hell? Co sakra bylo tohleto, ještě ti vezu lampu, no, ona se naštěstí dematerializovala, takže... Jo, už jedu, nechci. Můžu to přeskočit, ten keci, nemůžu. Chytrej chláp. Tak jo, naval peníze, dělej. Nebude, když o tom budete držet. Val pro plus, navštívena jedna ze šesti, takže musím navštívit šest a tady je na tom kolik benzínek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 benzínek a musím 6 jich navštívit, ty vole. Jsem si to měl dát na jednoduchou obtížnost, opravdu. Takže teď jdu tady k tý, tady si to označím takhle, abych mě tam vedla cestama. Veď mě dál, cesto má.
Vždyť i já tam, kde končíš, chtěl bych dojít. No a už je skoro čtvrtka jako v říti. A já stejně jak na začátku se... A teď samo zase, samo to... Ne, já už nic nedělám a ono to samo jde do auto do smyku. Naschledanou, pane Capoto. Nepotřebuju vás ani vaši debilní spolupráci. Tyve, tohle to ne, to bude děs a hrůza, prach a broky. Sakra, tady zase zvedací popelnice. Paráda, já už na to mám jenom 5 minut, děkuju moc krát. A ono stejně ta časomíra je na... Jo, vstup mi do vozovky, ano, to se musí takhle dělat. Krásně mi tam vstoupil, ale ne, oni do mě... No to si jo, jako you serious, jo, úplně já, omylem, on mi vstoupí do vozovky a už dá... Jako why though? Jako prečo teď po mně jdou? On mi vstoupil do vozovky, ten gauner, a je... Kam mám teď jít, prosím tě? Ale asi jsem mu to prodal, koukám. Tak to se mi trošku zrychlilo, jenže jako why? Já prostě, tam on mi vstoupí do vozovky, já ho přejedu omylem a najednou poměru všichni gauneři na světě, tak jako logic. Logika tohoto univerza mám rád. Mám to rád, velmi, velmi to obdivuji, miluji to. Miluji tuhle hru, dámy a páni, jako let's play, můj let's play Mafie 2 se nezapře, ne? To auto furt jede, jo, když jsem bouchnul u benzínky, já myslel, že jako na rovinu, že tam chcípnu, ale... Ty vole, to se... No ne, takový drifty, a ty vole, můžete mi říct, co se to... Ano, taxík mi ještě upraví fasádu, no to máš za to. Magory. Nick Sekáč Magor, tady se zase nějaký tam sere a maluje na chodníku. Paráda, teď mi bouchla pneumatika, protože ano, to se musí, to vůbec není fail tohleto, ano, děkuju. No děkuju, že tam jedou, nevyhazují z toho auta, oni tam jedou policajti. Parádní. Ať ty policajti jedou někam do, jo, už odjeli, dobrý. Já myslím, že mě teď ještě zabásnou ty policajti, paráda, oni vždycky prostě, a policajti musí automaticky samozřejmě jet, když děláte nějakou nepatřičnou zločinnost. Zločinné výjevy tady. Ty je to nestihnu ani za sobolí penis tohleto. Kam to vůbec mám jet? No konečně už budou ty benzínky. Já budu rád, když stihnu vůbec těch 6 povinných, který mám udělat na to už nějaký... Jo, jednou jsem to stihnul, na snadnou obtížnost jsem stačil dojet ke všem benzínkám, který jsou na mapě, jenže na snadnou, že jo, a nefejlí se takhle. Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou, prosím peníze. Teď bych to potřeboval zase nějak skipnout, po mně může zase začít střílet, abych to prodal. Dvě, co, ale teď... No dobrý, takže teď jsem navštívil teprve 2 dobří lidé, aha. Takže tam u tý se to deaktivovalo automaticky, jak po mně začali střílet. Parádní svět tohle. Miluju to. Dobrý, no tak to jsem teda zvědavý, jestli tohle dám. Jestli to nedám, tak to dám prostě offscreen, jo, protože tohle to já nebudu dělat jako znovu do videa. Dobrý, takže ještě 4 benzínky musím navštívit, já myslel, že už jenom 3, ale pohoda, viď. Půlka času v říti, no. Tady Poldové, ano, dobrý, zase teď jenom štrejchnu nějakou značku a ten chlap do nás narazil, zabijte ho. Ten chlap je asshole. Tak tohleto, to bude jízda, ty vole, zase tam musí jet přímo do toho. Já si snad tu simulaci na tuhletu misi vypnu, já z toho nemůžu, ano, Poldové tam zase vjedou. Dude, not cool, ty si tam omezováš osobní svobody. A teď zase pojedu na červenou a tady jim to vlastně nevadí, ne? Červená jim tu nevadí, ne? Ty nejsou jako v Lost Heaven, já jsem zapomněl, že tady Mafie 2... Ty vole, zase tam musí brzdit, ano. Všechno proti mně. Teď zase nám vyhlásí něco o druhý světový válce. Tak, prodávej, prosím tě, já už si to tady rovnou označím další prodejnu. Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný. Pohodě, když to... Dělej, plus... Teď musím jet tady rovně, potom doprava, potom pojedu dlouho rovně, jasně. Jasně, tak jsem s tím. Počkej, rovně jedu, jo, jedu tady po té ulici, dobrý. Tak, teprve 3 ze 6 povinných, to je, you serious, brácho, to ne. To ne, ty vole, půlka času v řitě, já mám 3 ze 6. Jako ono by to sedělo, no, jenže teď nás čekají ty nejdelší štreky, co tu jsou. Její, Poldové, uhněte. For questioning, konečně jaký jiná hudba tam hraje.
for questioning. I've been taken for questioning. For questioning. For questioning. Počkej, kudy to teď mám jet? Já tam nevidím na tu minimapu, tyhle, proč mě to vede takovou zdlouhavou cestou. Jo, paráda, to bylo průrazný. Zpomal! Jak si tu myslíš, že ty lidi mě nějak ovlivní, ne? Jdi prostě, že zařvou zpomal. Tak, musím naopak zrychlit, víš, dámo, já tu mám jako jistý quest. Ne, nejezdí doleva, tak ne, ne. Dobrý, tak jsem to nějak vyrubal. For questioning. Ty vole, kde ta benzínka je, když byla nějak blízko, ne? Jako blízko tomuhle, aha, ona ještě tamhle v tom rohu zapadlím. Paráda, Tome, paráda. For questioning, tohle ale nevybral jsem si jako špatně fáro, to neříkám. Dám si omezovač osobní svobody na chvilku. Ne, pane taxík, vy jste se tam ukázal opravdu nemilé, pane Temane. Prodávej, prosím tě, ty prodavači. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, 1 kilo, 1 cibuli, 1 deka. Prosím pěkně, mohu nechat o 11 deka víc. Prosím peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Oni všichni vypadají stejně, takže vy nevíte nakonec, kdo je ten Sten, který ho potom Joe nahání, jestli to byl tenhle ten, nebo 4 ze 6, ty vole. To mě jako namíchlo tamto, jak po mně začali pálit úplně bezdůvodně, jo. Já jsem tam srazil někoho, kdo mi vlez do cesty a začali po mně jít celá kumpanie husarů okolo. For questioning, I've been taken for questioning. A teď to prostě je rozval, teď pojedeme stejně doprava, teď pojedeme tunelem, to je nejkratší cesta, přes Giuliano Bridge, ty vole. Přes Giuliano Bridge a pak tunelem, tady je tunel, jakoby, tady je víc tunelů, že jo, ale jeden je tady úplně na outskirtu města. Ne, nejezdit doleva, samozřejmě vždycky musí, to je úplně skriptovaný, ona vás tu ta mafie nejenom jako, že prostě jezdíte a máte jako, že omylem se vám tam někdo vplete, ale tady se vám úmyslně do toho, jakmile ta hra vidí, že někam jedete, tak vám vyjede vždycky něco do cesty, taxík, nebo jo, vidíte, tady už vám zase někdo šel do cesty, sebevrah. Ty vole, čtvrtka času, to nedávám, tohle to ne, sorry, jako už s těma failama, který tam byly, přišel jsem o jednu benzínku nutnou, kterou jsem měl jak na dlani, teď už mi to byla jo, takhle mi tam věj, to jo, to víš, že jo, to bylo nejlepší, to bylo zase parádní fintičku udělal ten kamion, ty vole, to už je jenom necelá čtvrtka času, tohle to. Tak já nevím ani, jak se to tu odpočítává, kdybyste tu aspoň viděli ty sekundy, jo, ale vy tu nevidíte, vy tu vidíte prostě jenom celou tu časomíru, ty vole, jak tohleto v obědu, nejdou přede mnou nějaký Floydi náhodou, ty jak tohleto udělám, ty vole, ne. Hele, tohle je taková známá hudba, ne, tohleto. Tak prodávej a já si rovnou. A to ne, to ne, tohle, to... Nemáte zájem odkoupit nějaký... Dělej, plz! Žváň! Ne, to budu mít, já to budu mít tak, že tam dojedu a bude mission over, ty ve, jeď. Teď už musím jako valit, ale jakože opravdu valit. Ne, to bude, to nedám, tam nedojedu prostě včas za těch 5 vteřin, nebo kolik mám tamhle na tom. Tady nevíte jako v Mafii 1 na těch stopkách, kolik máte vteřin, tady vám to prostě ubejvá časomíra ledabile, jo. Tyve, jak to mám, ne, to nedám, ale budu to muset dát offscreen, paráda, ještě drifty, DK Kinga hodíme. To bylo už 10, já už jsem stejně, zbývá ti 1 minuta do půlnoci, holy fucking shit, no. Já bych tohleto jako rád udělal do toho jednoho videa, jenže. Tyve, kvůli tomuhle nemám moc rád Mafii 2, že tam nemáte jako to uložení, jako třeba v Half-Lifeu, že si nemůžete vybrat. Tyve, žádný smykování do... Ho. Ne, 1 minuta mi zbývá do půlnoci a tady jedou Taliáni, tady jedou Poldi. Ne, plz. Ne, žádný Poldi. Tyve, kde to je? A já tam fakt dojedu, tyve, a bude konec mise. Jeď, jak to, že si mě ani nevšimli, ty... Ne, to není minuta, to neuběhla minuta, mi neříkejte. Kde je ta benzínka? Tamhle benzínka. Uhni! Debil, tam prostě musel vjet ten debil taxikář. Dělej. Koukej, kam jedeš! Dělej! Do prdele je popůl. Ne! Fajn, můžu pomoct? Teď to zase asi nevyšlo. Chtěl bych se vrátit, Joe. Počkej, on není konec mise?
YOLO? Dobrý. Já myslím, že... No dobrý, no, jako zase... Prostě, jo, vteřina, viděli jste sami, dámy a páni, vteřina mi chyběla, jako, ještě jsem musel otevřít dveře, já mu to, tady, když jedu autem, tak mu to můžu prodat tady normálně, přes to parkoviště, ale tady jsem musel vejít a už jsem máčkl to Ečko a ono mi to řeklo do prdele. Děkuju, pane taxikář, kdyby tamhle nestály ty policajti, tak vám rozstřílim ten taxík. Dobrý, takže se vracíme k Joeovi, ale to už bude... Já nevím, kde se mi to ani uložilo, ty vole, já tam bez tak budu muset dojet. Já bez tak budu muset dojet zpátky, že jo. Dobří lidé, tak se uvidíme zkrátka u Joe, a protože... Ty vole, to je zase, no, aspoň, že tu je ta dálnice, ale to je zase přes celé město. Jasně, vteřina, abych máčknul Ečko, posraná vteřina. Jak jinak tam ten taxík musel vjet, že jo. Dámy a páni, uvidíme se u Joe a doma. Já jsem ani nevěděl, že se tohle může dát failnout, já myslím, že to je prostě, že jakmile to neprodáte minimálně na těch 6 benzínkách, takže je mission over a musíte to opakovat. Asi ne, asi to můžete jako jet jako domů, že jste to nesplnili a cajk, jako prostě nedostanete prachy, nebo já nevím. To je divný, ale tohleto. Já myslím, že minimálně těch 6 musíte dát, no ale jako já jsem technicky dal 6, technicky jsem dal 7, protože tahle byla 7 a tam to bylo jako jak mě tam vybouchly u té benzínky, tak to byla jako ta jedna z nich, že jo. Tyve, já nemůžu, ano, jo, krása, to jako co udělal tohle za triky, já jsem zapomněl, ono v Mafii funguje, když chcete zpomalit rychle, tak si dáte omezovač a ono vás to zpomalí jakože i rychleji, než kdybyste jenom brzdili. Ty vole. Paráda, dobří lidé, takže jo, už přestřeluju asi jenom 10 minut skoro, než z mýho normálního času. A stejně jsem to neudělal, že jo, jako snaha nejvyššího kalibru, to se opravdu může stát jenom mně, to co se děje jako v tomhle letsplayi, to se nemůže přece stát jinému letsplayerovi, to je prostě Biohazard Joker CZ style, to se nikomu, jako vsadil bych se, že takovejhle pech se nikomu neděje, jako vteřinu, aby mi vybouchla jedna benzínka bez mýho svolení a potom jednu vteřinu já jsem musel otevřít dveře, abych mu to prodal a šel jsem k tomu pultu a pak rovnou řekl do prdele, já jsem to nestihl. To je prostě halus tohleto, tak dobře, uložíme si zpátky tohle novou Jeffersonku a jdeme si to uložit, já nevím, bude teď ještě vůbec nějaká ukázka nebo jo? Já nevím, ty vole. Tady zase žádný pornáč není, nebo Playboy, já tomu furt říkám pornáč, tak nic. Tady dole taky asi nic není, ne. Dobrý, jdeme si to uložit a pravděpodobně konec kapitoly, jak tak čekám. Tady zase víc bot, víc ví. Tak, k panu Barbarovi, ani nebudu chlastat nic, já si jdu normálně i v těch hadrech, ve kterých jsem. Tady je nějaký, ale to jsou jenom ostatní, to jsou jiný magazíny. To jdem v těch hadrech, v jakých jsem, já jsem tak unavený, ty vole. Ukládání dobří lidé a kapitola 4 mě už nezajímá, já se s vámi loučím. Marfio zákony, prosím, escape, protože mě to nezajímá, tohleto, nezájem. Já už to chci, tohleto si dáme příště, tohleto, k tuhletu scénku a... Ano, dobří lidé, pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat. Lajky, komenty a tak dále a... Tohle, až mě z toho bolí u srdce, jak jsme to nedali, tu misi. A v příštím partu na Mafii 2, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.